Fitness mýtus, se kterými se vypořádáme velmi rychle. Počkejte na 5, což je můj nejoblíbenější mýtus na vyvracení. Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a mojí misi je přispět k tomu, aby se lidi cítili vítáni ve svém těle, v životě, ve světě a ve vesmíru. Srdečně vás tady vítám, pokud jste noví, nezapomeňte dát odběr, tím nás jednak podpoříte, i když budete lajkovat, sdílet a komentovat videa. Pokud máte jakoukoliv otázku, pište dolů. A tenhle kanál je mimo jiné o tom, jak hubnout s těmi nejnovějšími informacemi, abyste se netrapili s něčím a nehubli, co zkrátka je zastaralé, abyste nehubli jako ve 20. století, protože už jsme ve 21. Mýtus číslo 1, pojďme hned na to, a ten říká, že cvičení zvyšuje chuť k jídlu a hlad. Proč to tak není, nebo proč to tak může být, čím je to způsobeno a proč je to možná dobře? Jde zkrátka o to, že pokud začnete cvičit, když cvičíte zvláště určité typy cvičení, což určitě doporučuji, budovat svalovou hmotu, abyste hubli i ve spánku, i když nic neděláte, sedíte za stolem, jste v práci, protože to je zkrátka aktivní svalová hmota. To znamená, když začnete budovat svaly, tak svalová hmota je energeticky mnohem náročnější pro náš organismus než tělesný tuk. To znamená, potřebujeme více energie už jenom proto, aby ty svaly se jednak vybudovaly, jednak udržovaly, aby v nich probíhaly všechny ty zdravé procesy, které tam probíhat mají. Takže to může vypadat jako zvýšená chuť k jídlu nebo hlad, ale ve skutečnosti je to nějaké jakoby znormalizování té situace, že zkrátka na ten provoz ten náš organismus najednou potřebuje víc, než když jenom sedíme na gauči a máme zkrátka tu takzvanou pasivní tělesnou hmotu, to znamená ten tuk, který tam jenom sedí a ještě většinou vytváří nějaké zanětlivé stavy. Další věc je, že spousta lidí to má spojeno i se změnou stravy, to znamená nejenom, že začnete cvičit, ale začnete i zdravě jíst, to znamená máte tam hodně salátu, hodně zeleniny, ovoce, prostě stravu nebo potraviny s vysokým obsahem vody a ta samozřejmě není tak zasycující, jako když si dáte koprovou omáčku s knedlíkem a s vařeným hovězím. Takže zase může to vypadat trošku jako hlad nebo zvýšená chuť k jídlu, ale ve skutečnosti je to spíše způsobeno strukturou té stravy. Další málo známý aspekt je, že skutečně cvičení může, když se provádí nesprávně, zvyšovat hlad. Můžeme to třeba vidět hodně u plavců, nebo možná si pamatujete, že když jdete do bazénu a jste tam hodinu a věnujete se třeba plavání nebo i nějaké aktivitě v tom bazénu, potom míváte větší hlad, ale to je způsobeno specifickým způsobem dýchání a zase procesy, které ten organismus provádí. Bude na to zřejmě zvlášť video, protože to poměrně zajímavé, ale trošičku složitější a komplexnější téma. Takže nezapomeňte dát odebírat. Ale každopádně tam je to zase způsobeno, jak říkám, tím specifickým prováděním toho cvičení, ne cvičením samotným. Mýtus číslo 2. Chůze není tak efektivní jako běh. Spousta lidí vám řekne, nebo se dočteme, nebo je to taková samozřejmá informace, všichni si to myslíme a všichni tomu věříme, že běh je mnohem intenzivnější, tím pádem se za krátkou dobu vydá mnohem více kalorií a tím pádem běh je jakoby nejefektivnější způsob hubnutí. Ano, pro mnoho lidí to tak může být, ale není to zase tak jednoznačné. Proč? Protože když pomineme ty všechny další okolnosti a faktory, které tam zase hrají roli a které se musí vzít v úvahu. Málo co v naší realitě takové, že byste řekli, je to buď černé nebo bílé, že je to takové hodně promíchané do té šedé a do různých odstínů šedé. Ale zkrátka, pokud pomineme pravděpodobnost toho, že jednak může dojít ke zranění, zvlášť u netrénovaného člověka, jednak je to skutečně náročný pohyb, takže spousta lidí třeba začne běhat, ale nevydrží jim to, protože je to motivačně náročná věc. Jde zkrátka o to, zvlášť u žen, že evolučně jsme nastaveni na to, že pokud utíkáme, tak se dostaneme do nějakého typu stresu, protože v minulosti, když jsme utíkali, tak nás prostě buď honil tygr, nebo naše tlupa utíkala před jinou tlupou, nebo se prostě něco dělo. To znamená, že se nám automaticky začne vyplavovat hormon kortizol, což je stresový hormon, který automaticky zastavuje všechny procesy, které se týkají hubnutí a regenerace a obnovy buněk, autofagie a podobně. Takže samozřejmě ten efekt tam může být trošičku, když už ne jakoby nulový, tak určitě snížený. To znamená, je potřeba zvážit, v jak kondici jste, jestli vás to běhání skutečně posouvá k tomu cíli zhubnout, anebo je pro vás lepší začít nejdříve chůzí, třeba i lehčí chůzí, potom postupně zrychlovat a podobně přidávat na intenzitě. A za mě samozřejmě nejúčinnější takzvaný HIIT neboli intervalové cvičení. Jestli jste neviděli, mrkněte na video třeba o Tabatě, ale těch verzí a těch způsobů je samozřejmě víc. A tam za velmi krátkou dobu dosáhnete velmi výrazných výsledků a ještě ušetříte čas. Mýtus číslo 3, nezáleží na tom, odkud jsou vaše kalorie. Ano, záleží, myslím si, že to už je takový jasný poznatek a všichni už to asi víme, mám to tady jenom tak pro formu, zkrátka není jedno, jestli ta kalorie je z tyčinky, kterou si koupíte v obchodě, která má sice krásný obal, ale je průmyslově zpracovaná, jsou tam různá aditiva, věci, které náš organismus zatěžují a zvyšují vnitřní zánětlivost, která blokuje hubnutí. A nebo jestli si dáte skvělé jídlo, které jste si udělali a připravili s láskou, které je plné vitaminů, minerálů a zdravých tuků. Mimo jiné proč? Protože organismus to bere jako informaci. Jídlo je energie, to znamená, každá ta energie samozřejmě nese tu informaci trošičku jinou a ten organismus se s ní vyrovná a popere jiným způsobem. Mýtus číslo 4 je jedno, kdy cvičíte. No, zase, samozřejmě je lepší cvičit kteroukoliv dobu, pokud než necvičit vůbec. A samozřejmě mnozí z nás máme ve svém životě mnoho omezení, které se týkají rozvrhu okolností, to jestli máte hlídání pro děti, kdy pracujete, jak pracujete, v jakém stavu jste, jestli cvičíte venku a podobně. Takže na to má určitě vliv, takže když můžete cvičit jenom v nějakou určitou denní dobu, tak vás od toho určitě neodrazuju. Ale není to úplně jedno. Je zkrátka dokázané, že náš organismus v souladu s cirkadiálními rytmy, a pokud jste neviděli, mrkněte teda video, kde mluvím o tom, proč pro ploché bříško je zcela zásadní právě zvážit vaše stravování v souladu s tím rytmem dne a s našimi přirozenými biologickými hodinami. Ale náš organismus zkrátka je už od počátku evoluce nastavený na tom, že když vyjde slunce, tak se rozbíhají a začínají všechny ty procesy. Samozřejmě mnozí z nás to mají různě nějak jakoby ovlivněné nebo prostě změněné tím kulturním vnímáním a to, jak funguje naše společnost. Ale skutečně, pokud vezmete člověka a dáte ho na 14 dní, aby žil prostě v jeskyni bez všech moderních vymožeností, tak vám garantuju, že nikdo nepůjde spát o půlnoci a nebude stávat 10 ráno. Takhle to prostě nefunguje. To znamená, že samozřejmě i my jsme připraveni na to, že ta naše nejvyšší aktivita a náš organismus je nejlíp připravený na popráce prostě s tím vnějším světem, což tehdy byly prostě nepřátelské tlupy nebo škudci nebo nějaké přírodní věci nebo prostě tygři a tak dále. Ten tygr chudák se tam vždycky opakuje v těch příkladech. A tak když ne tygr, tak já nevím, medvědi možná, nebo vlci asi v naší kulturní oblasti. Tak jsme zkrátka nejlépe připraveni poprat se s nimi ráno a s tím jde ruku v ruce další aspekt. Mrkněte na video, pokud jste neviděli, o přerušovaných pustech. Tím, že cvičíte hned ráno nalačno, kromě toho, že se pak budete cítit líp, tak samozřejmě nemáte žádné zásoby v organismu energie z přijatého jídla, protože to se přes noc z velké části zpracuje, pokud váš organismus funguje normálně a tím pádem na to cvičení si organismus vezme energii z vašich tukových zásob. A jak jsem říkala, číslo 5, můj nejoblíbenější mýtus na vyvracení, ale dneska trošku v jiném podání. Většinou je to tak, že se spousta lidí ohání takzvaným termodynamickým zákonem, který říká, že vezmete přijaté kalorie, odečtete od toho vydané kalorie a jste buď v deficitu a pak hubnete, anebo jste v nadbytku a potom přibíráte. Tak to není, náš organismus není stroj ani kalkulačka, takže nevyplivuje číslo, které by bylo prostě takhle lineární. Je tam mnoho dalších faktorů, které to ovlivňují. Už v roce 1917 vyšel výzkum, kde dokázali, že pokud dali těm účastníkům o 30% méně kalorií, tak jejich tělo snížilo o 30% ten výdej, to znamená, nedrželo tak vysokou tělesnou teplotu a spoustu dalších prostě procesů, které probíhají v našem organismu. Ten organismus umí začít šetřit, pokud mu k tomu nedáte energii. Takže zkrátka snížení kalorií jenom nepomáhá. To samé, pokud chcete zhubnout jenom stravou a nechcete k tomu si dávat cvičení, tak otázka je proč. Pokud jste neviděli, mrkněte na video, kde vysvětluju, proč je cvičení nejlepší věc na světě a to vás zaručeně vyburcuje k tomu, že si budete zacvičit. Ale zkrátka, pokud chcete zhubnout jenom stravou, lze to. Otázka je dlouhodobého efektu a otázka je to, že se připravíte o spoustu tak pozitivních věcí, že určitě bych zvážila, jestli do toho jít nebo ne. A ta otázka, jestli je to 90% strava, 10% cvičení nebo takové procenta nebo onaké. Zkrátka, když budete sportovat, budete se cítit skvěle, budete mít silnější svaly, vazy, šlachy, budete pružnější, ohebnější, flexibilnější, bude se vám dobře spát, budete mít daleko více potom efektů těch širších ve vašem životě, lepší sexuální život, větší pracovní výkonnost, vyšší kvalita spánku a podobně. Takže určitě zvažte, jestli přece jenom neexistuje sport nebo pohyb, který by vás bavil a do kterého byste chtěli jít, pokud se rozhodujete k tomu, že začnete hubnout a jakým způsobem. Pokud máte jakékoliv otázky, komentáře, určitě pište dolů. Díky, že jste se dívali a vítejte na cestě.